Jaké známe druhy šikany? Tak samozřejmě známe tu fyzickou agresi, kdy agresor používá k šikanování oběti fyzického násilí, popřípadě předměty, kterými učiní útok důraznějším. Další známe slovní agrese a zastrašování. Agresor oběti vyhrožuje nejenom fyzickým útokem, zastrašuje nadáváním, vysmíváním nebo oběť zesměšňuje. Mechanismus šikany spočívá v tom, já mám sílu, já tě přetlačím, já si s tebou mohu dělat, co chci a ty budeš pěkně poslouchat, anebo se budeš prostě podrobovat. Táhlo se to vlastně už od dětství a z důvodu vážných zdravotních problémů jsem nenavštěvoval mateřskou školku a ve svých 7 letech jsem nastoupil rovnou na základní školu. Setkání s mými spolužáky vlastně bylo mé první větší setkání se skupinou dětí. A jelikož jsem měl odmala kratší jednu nohu, moji spolužáci si toho nemohli nevšimnout a od 3. třídy jsem byl neustále terčem posměchu. Šikanování začalo velice nenápadnými posměšky od mých vrstevníků, ale později se šikana zvrátila. Ale můžeme zahrnout do šikany samozřejmě i krádeže, ničení a manipulaci s věcmi a v neposlední řadě také násilné a manipulativní příkazy. Tím je myšleno, že agresor nutí oběť k různým nepříjemným činnostem a úkolům, například psát za někoho domácí úkoly a odevzdává svačinu či kapesné. Při tělocviku a různých soutěžích jsem byl vždy vybrán jako poslední. Tato situace mě samozřejmě jako dítě velice mrzela, proto jsem se mermo mocí snažil mezi spolužáky prosadit. Abych se stal oblíbeným, snažil jsem se spolužáky různě uplácet, což u některých zabralo, ale vyhrazená skupina si na mě stále vybíjela svou zlost. Stupňující se šikana začala v pozdější době přecházet ve velice silné, drsné fyzické útoky. Poměrně pravidelně a často si na mě spolužáci počkali v šatně, kterou pak zamkli, a házeli po mně tašky a všechny možné věci, které měli po ruce. V 6. třídě fyzické útoky dospěly až k tomu, že mi jeden ze spolužáků z mé třídy vykloubil loket a musel jsem navštívit lékaře. Při osobní návštěvě rodičů ve škole jim bylo řečeno pouze to, že si za veškeré potyčky můžu sám. Ač rodiče školu vzhledem k mým problémům navštívili několikrát, učitele a pedagogy toto téma víceméně nezajímalo a nechtěli ho více řešit. Tyto události vyústily v 6. třídě přeložením na jinou základní školu. I zde si spolužáci všimli mého handicapu a i zde jsem se okamžitě setkal se slovním napadáním. Ovšem tady jsem poprvé poznal jiný přístup pedagogů. Můj třídní učitel byl člověk na svém místě. Zjednal si ve své třídě okamžitě pořádek a já jsem se po 6 dlouhých a nepříjemných letech ve škole konečně cítil lépe. Ať se šikana velice často odehrává již v dětském věku, její následky si sebou neseme bohužel celý život. Bohužel je toto vážné a ošemetné téma i v dnešní době na některých školách přehlíženo a stížnosti dětí jsou brány na lehkou váhu. A proto prosím každého rodiče, vyslechněte vaše děti, povídejte si s nimi, všímejte si i drobných náznaků z jejich strany a nikdy nedopusťte, aby vašemu dítěti někdo ubližoval. Nebojte se vzniklé situace řádně řešit a mluvte o nich i veřejně. Nikdy nevíte, komu svým sdílením pomůžete a nebo ukážete správnou cestu. No a závěrem, jak jsem dopadl já, kterému spolužáci říkali, že to nikam nedotáhne a je nejošklivější na celé škole? Vystudoval jsem medicínu, pracuji jako lékař na jedné psychiatrické klinice a jezdím přednášet studentům po celé Evropě. A tak pokud jste se stali obětí šikany stejně jako já, nikdy to nevzdávejte a jděte si tvrdě a sebevědomě za svým. Každý z vás má v sobě obrovský kus odvahy, jen ten kus občas potřebuje pomoci najít.
Nebojte se kdykoliv svěřit svým rodičům a kamarádům se svým problémem a nenechte agresory vyhrát.